Zdravý člověk má mnoho přání, nemocný jenom jedno. A s těmi, kteří se ho snaží ze všech sil splnit, budeme nahlížet do tajů medicíny. Dobrý den, jsem Martina Kuzdasová a tohle je videopodcast lékaři Féteru. A jeho hostem je dentální hygienistka Petra Křížová. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Vy jste odbornice na prevenci ve stomatologii a dentální hygienu, působíte jako garant odborné praxe na Třetí lékařské fakultě Univerzity Karlovy a jako dentální hygienistka ve fakultní nemocnici Královské vinohrady. Přednášíte a pracujete na přípravě a realizaci preventivních programů pro různé skupiny od dětí po dospělé, přes těhotné ženy či lidi s handicapem až po seniory. Takže tolik k vašemu představení. Aha. A moje úvodní otázka je: je dentální hygiena o kráse nebo o zdraví? Asi je tam to obojí. Začíná to ale většinou tím zdravím. Že lidé přijdou a my si řekneme, co je za problém. A teprve potom, když se naučí dobře čistit pravidelně každý den doma, tak se dostáváme k té kráse a potom můžeme zlepšovat a zlepšovat. Jde mi spíš o to, jak to lidé vnímají, s čím ti pacienti přicházejí. Přicházejí především kvůli tomu, že chtějí mít krásné bílé zuby? A nebo asi ty, zdravé. <laughs> asi, ty, asi, většinou chtějí všichni mít krásné zuby, bílé zuby, ale přicházejí, protože většinou ten zubní lékař odeslal. Ty začátky nejsou o tom, že já bych chtěl jít na dentální hygienu, ale já jsem přišel, protože mi doktor řekl, že mám mít na dentální hygienu. Vlastně si ani často ty lidi neovědomují, že ty potřebují, že potřebují vyčistit ty zuby, že tam je kámen, který vadí, nebo že tam někde krvácí nějaký místo a oni berou to jako tam to čistím, tam to nečistím vlastně vůbec, protože tam to krvácí. A já říkám, aha, takže tamto ale budete čistit ode dneška o to víc, právě protože to tam krvácí. Takže si vlastně vysvětlujeme ty základní pro mě pojmy, aby oni věděli, proč a jak mají čistit ty zuby a jaký používat pomůcky, které jsou pro ně vhodné v poliklinice a KESO jste otevřeli dalších osm nových zubních ordinací. To říkám jen na úvod toho, kdy se chci zeptat. Vlastně je rozdíl mezi Prahou a velkými městy a menšími městy a obcemi, co se týče docházení na dentální hygienu. Určitě je to, ta Praha třeba, to je úplně sám svět ve světě, protože těch dentálních hygienistek a těch zařízeních stomatologických je tady hodně. Ty větší města mají také určitě řadu a velké množství těch dentálních hygienistek. Na vesnicích a v menších obcích se jich tolik asi nenachází. Takže tam je trošku problém se k, vůbec k dentální hygienistce dostat. Někdy i k tomu zubnímu lékaři. Takže ano, určitě velké města budou mít výhodu v tomhle. Vy jste říkala, že především je to o zdraví až v té druhé fázi, okráse. Jaká je souvislost vlastně mezi těmi onemocněními, co se zubů týče, okolí zubu, toho paradontu a různých jiných onemocnění? Určitě. <coughs> Zubní káz který má můžeme mít v té ústní, nebo to onemocnění těch dásní a toho parodontu. Jsou, vlastně, jsou to infekční onemocnění a infekce se nám bude dostávat krevním řečištěm do celého těla. Obráceně různé ty onemocnění celkový, můžou mít projevy v dotině ústní. Proto je důležité to vyšetření a všímat si i některých těch podnětů, které jakoby tam jsou některé bílé fleky růžový, červený nebo nějaký boule, který tam třeba budou, tak při tom vyšetření já si těchto věcí musím všimnout. Musím se s tím pacientem promluvit, jestli to tam třeba má dlouho nebo nemá. Často ty věci, které bolej, nemusí být ty, které budou dělat problémy. Třeba na jazyku můžou být tak takový léze, bílý pruhy, fleky a to by měl někdo vidět a to by se mělo řešit. Problém je, že kdo si na sebe vyplazuje jazyk a kouká se do zrcadla, mám na tom jazyce něco nebo nemám, protože to nebolí, tak to vlastně ani neví, že by měl něco sledovat. A tohle to může být ale nějaká prekanceróza. Dá se úplně vyhnout zubnímu kazu? Já si myslím, že ano. Já jsem o tom přesvědčená, že ano že v dnešní době nemusí mít vlastně žádný dítě zubní káz. My máme problém v tom, že zubní káz se tvoří převážně v místech těch rých a jamek u těch stoliček a v mezizubním prostoru. A ono to dlouho není vidět a nebolí to, protože sklovina, která obaluje vlastně tu korunkovou část toho zubu, je tvrdá, je to nejtvrdší část v našem těle. A to trvá dlouho, než se to celý jakoby ten, ten kas tam někde prokutá. To trvá dlouho, ale je to právě proto, že dlouho do toho místa nikdo nešáhne a dlouho to tam nikdo nečistí dobře. Dlouho znamená jak? To je několik let třeba. Protože ty lidé třeba nevidí, že mají používat ty mezizubní pomůcky, anebo je používají jenom tam, kam se dostanou. To znamená, tady vepředu tam to jde. Ale já bych potřebovala právě vzádu to o něco víc čistit. Tam je ten problém často velký. Jak bychom si tedy měli správně čistit zuby? Jaké chyby se nejčastěji dělají? či chyby. Ano. Že se nečistí zuby. Dobře, tak pacient přijde a řekne mi, já se čistím zuby, čistím je pravidelně ráno a večer. Já mu říkám, ano, já bych potřeboval, abyste to čistil jinak. A jak to dokázat, že čistí jinak? Můžeme mít různé metody, můžu se podívat a ukázovat mu pomocí sondy, kde má plak. Já tohle to nedělám, pokud přijde pacient ke mně na křeslo, já vezmu indikátor plaku, obarvím mu zuby a e, on vidí sám, jestli čistil nebo nečistil a můžeme se potom začít dohadovat o tom. Protože to je většinou je to fialová barva a pokud na těch zubech zůstává někde v některém místě, někdy celé zuby obalené e, růžovou nebo fialovou barvou, tak je to známka toho, že to nečistil. Ale my tam máme jednu velikánskou věc a to je jazyk. A o jazyku se moc nemluví. A když potom těm pacientům říkám, no vidíte to, a teď jsme vyčistili ty zuby, a teď si ještě vemte ten kartáček a vyčistěte si ten jazyk. Proč mám čistit jazyk? Také ho musíme vyčistit. Teď na něm je také plno věcí, které bychom mohli dát uh, v, pryč. A jazyk bychom si měli čistit stejně pravidelně jako zuby ráno, večer, nebo já, já, to funguje, funguje. já bych to doporučila. Jako proč, proč jako něco vynechat? Proč umět jenom část toho těla a neumít všechno? Když jsem v té puse, ono je to potom už jakoby rutina. Jestliže si vyčistím zuby, tak ten pohyb je nějaký, vyčistím si nahoře, dole. Přece nevyčistím jenom ty zuby dole, nebo jenom ty zuby nahoře. No a když už to tak vyčistím a přejedu jenom ten jazyk, to není o tom, že tam půl hodiny budu čistit jazyk, prostě ten jazyk jenom přejedu a to je všechno. Vypláchnu si ústa. A škrabkou nebo kartáčkem? Je, to, zase, to je, to je zase dilema jakoby dílerů a reprezentantů různých firm, jestli to musím stírat. Někdo mi říká lžičkou, někdo má nějakou škrabku, jeden má takovou nějakou plastovou, jeden má s nějakýma zoubkama, někdo má takovou plácačku. Asi je mi to jedno spíš jako myslet na to, že něco takového existuje. Ale když už se dostaneme potom zase o kousek dál, tak máme pomůcky. Těch pomůcek je hodně na tom trhu. Já když dojdu občas do toho krámu, tak se divím, co zase vy mysleli, co nového, která firma má. Ale když už ty pomůcky máme, tak je používejme. Jo, já mám plno lidí, kteří si použi... pokoupili plno věcí, ale nepoužívají je. A když už je používáme, tak je vyměňujme. Jestliže mám kartáček, tak ho musím po nějaké době vyměnit. Nemůžu pracovat s kartáčkem, který bude mít zlámaná vlákna, nebo je bude mít nějak ohnutá, nebo když tam bude třeba u dětí, když bude kartáček plný pasty a něčeho, co tam je týden, dva, tři, to prostě je špatně. Naučme ty děti, Začneme u těch dětí, ať by měli hezký kartáček, ať si vyberou, jaký chtějí, aby tam dávali malý množství pasty, aby ho potom hezky zase umyli a dali někam vysknout, aby nezůstával někde v klímku a, a, nebo někde ve vodě. Mluvila jste o výměně pomůcek. Jak často bychom měli měnit kartáček? když má zničený vlákna. to je hodně těžký, protože každý kartáček, dneska ty tvrdosti, jemnosti, měkosti jsou různý. Většinou všichni máme měkké kartáčky nebo husté kartáčky. O co víc je používáme, o to víc budou poškozený a takže o to rychleji bychom je potom měli měnit. A zase záleží i na tom tlaku, jakým ty lidé čistí, jak hodně tlačí na ten kartáček, protože někteří lidé jsou schopni opravdu ten kartáček za, já nevím, možná už za měsíc mít na to, aby ho vzali a vyhodili. Ale za ty peníze ho přece nevyhodím. Tak to je trošku takový problém. No. Je to správně tlačit na kartáček? Jestliže mám nějaký kartáček, musím na něj přitlačit. Jestliže budu mít tvrdší kartáček, nebudu na něj třeba tolik tlačit. Ale dneska tvrdý kartáček skoro neseženete. A používání tvrdých kartáčků ničí mm. to dásně? Nebo je to mýtus? Já můj se toho dost... nebojím. To by možná mohlo být ten mýtus, který je, že si budu myslet, že když budu tlačit na tu dáseň, takže ji budu poškozovat. Ne, určitě ne. Ale spíš dochází často k tomu, že ty lidi řeknou, jo, ale já jsem začal teďko čistit a oni, oni mi ty dásně ustoupili. Ale to je právě to, že se spíš vyléčili, že tam není ten zánět, že ty lidi ten tlak nějaký musí dát na ty dásně, aby odstranili ten plak. A možná pro ty dásně, oni to mají rádi ty dásně, ale ono, když to krvácí, tak ty lidi to odrazuje a nechtějí si vlastně čistit tak intenzivně ty zuby, protože se toho bojí. Když mluvíte o těch dásních, říkala jste čistit jazyk, čistit i dásně? No určitě, čistit dásně musíme. Nečistíme zuby jenom, musíme se dostat k těm dásním, protože ty dásně jsou vlastně pod tou, nebo mezi dásní a zubem zubem a dásní je takový žlábek sulkus do kterého nám se dostává vlastně e, ta slina ona tam nějaká tekutina je ale ještě ta slina která nám tam tvrdne e, vzniká tam teda ten plak e, potom následně z toho vznikne ten kámen který tam dráždí a vadí když se zastavím ještě u těch kartáčků, mm -hmm. elektrický nebo manuální? <laughs> um, já mám ráda všechny kartáčky. Já jsem pro elektrické kartáčky, to vědí skoro všichni, protože ta elektrika těm lidem pomáhá. Problém je v tom, že jestliže ten člověk neví, jak má použít normální kartáček, tak je pro něj problém použít elektrický kartáček. Elektrické kartáčky v současnosti mají plno Pomůcek, to znamená mají senzory tlaku, který zrovna teďko by nám třeba pomohl v této problematice. Jak hodně mám tlačit. Takže on mi říká: teďko vůbec netlačíš, a teďko tlačíš moc. A teďko je to akorát. Jo, že tam ten senzor nám říká, třeba si dám jako červenou, že už je to hodně velký tlak, a zelenou, že to je ten přiměřený tlak. A ten člověk si vlastně přiloží kartáček, nechá ho pracovat, nesmí nic přeskočit a když to udělá správně, bude mít rychleji a efektivně je vyčištěno. Ale co doporučuju je vzít si ten kartáček na tu dentální hygienu a probrat to tam s tou dentální hygienistkou. Řekla bych i k zubnímu lékaři, ale ten zubní lékař většinou na tohle to nemá tolik času. Ta dentální hygienistka, já to beru tak, že já na to mám čas si s tím člověkem popovídat a probrat s ním i ty věci, proč se k tomu rozhoduje to pořídit tuhle tu věc, nebo proč si ji pořídili, jestli to dostal od Ježíška, nebo to dostal od někoho za trest, protože on to nechtěl, jo, ale, nebo jestli si to pořídil on sám. Protože on to chtěl a slyšel o tom, anebo už měl nějaký kartáček a ono mu to pomáhalo, ale chce třeba něco zlepšit. Říkala jste o tom, že mezizubní prostory jsou velkým problémem. Čistit je mezizubním kartáčkem, nebo existují mezizubní párátka? Jaký je v tom rozdíl? Mezizubní párátka jsou gumová, silikonová, taková chlupatá jakoby párátka a já je dávám ráda svým pacientům, když občas slyším, že to přece nemůže tolik vyčistit. Já bych potřebovala, aby na začátek ty pacienti začaly vůbec něco používat. A to silikonový párátko vydrží o něco víc a ještě je konický. Takže ten pacient může mít vlastně dvě, dvě ty velikosti a bude to, a začne to používat. Ono to, ty dásně se uzdraví, bude to všechno v takovém režimu, že on se naučí tu věc používat, bere to jako standard. A když už to umí, tak já už přecházím na ty kartáčky a můžu mu říct, tady budete mít menší, tady budete mít větší a už se učíme s tím pracovat dál. Takže to párádko mezi nevyčistí tak dobře jako mezizubní kartáček. Chám, Ale protože to mám zdraví, tak já si vlastně stojím skoro zatím, že mi to stačí na to očištění těch prostor. Ale nechci tady rozvíjet nějaké teorie, mohli bychom tady vytáhnout studie a říkat si: Jo, tahle ten, tenhle ten kartáček je určitě nejlepší. Ale já bych uvedla příklad toho, když jsem začínala opravdu s dentální hygienou, tak jsem byla ve Švýcarsku a tam byl pán, starý pán, který měl, Jeden, jeden kas, jednu výplň a jednu korunku. A ten člověk za celý život používal kartáček a jenom niť. Nikdy neměl mezizubní kartáček a i přesto ty zuby měl hezký a neměl tam žádný káz. Já měla jsem paní, která žila v Austrálii, přijela 88 roků, měla, já nevím, asi nějaký zub, tam měla opravený, ale jinak měla ty zuby v podstatě všechny. Měla je bílý, krásný, nádherný a já jsem se jí ptala, jak je to možný. A ona mi právě říkala, že žila dlouho v té Austrálii a že tam měla teda ten kartáček, který jí prodal zubní lékař, který jí Naučil čistit, který řekl, co má dělat, jak to má dělat, a, a měla jenom měť, taky neměla mezizubní kartáčky. Jak je to možné, že teda někdy to jde a někdy to nejde? Já si myslím, že to párátko, budu ráda, když ty moje pacienti budou používat. Takže i mezizubní nití se dá vyčistit to, co vyčistí mezizubní kartáček? Ne, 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 ne. ne. Ten mezizubní kartáček mi vyčistí vlastně oblastí dásně a mezizubní niť, nebo niť, mi čistí strany těch zubů. Takže bod kontaktu třeba, když budu brát. Když se podíváme na používání ústních vod, to mě hodně zajímá. Je to jenom pro uh, svěží dech, anebo to má i jinou funkci? Záleží na tom, jakou použijete tu vodu. Protože některá voda obsahuje léčivé nějaké produkty a některá je jenom opravdu na to osvěžení. Takže jestliže mám problém tak musím řešit, musím to léčit, musím uh, něco dělat. Takže v, té, uh, v, té, uh, v těch ústech si musím udělat nějaké prostředí. Jo, takže mi to pomáhá a pomáhá mi to léčit. Ale e, když mám, e, jsem zdravá mladá holka, tak e, si budu dávat e, jenom, si dám tu ústní vodu proto, že nemám ten kartáček, ale teď budu si s někým povídat a potřebuji si teď hned udělat nějak jakoby, líp v ústech i pro sebe, i pro to svoje okolí. Takže není to asi úplně to, e, to co bych měla mít jako prvořadé. E, já ráda používám příklady. Můžu? Určitě. Mejeme si ruce. Když se pacienta ptám, kolikrát za den si čistí zuby, dvakrát denně, ráno, večer a ještě úplně nedostatečně. Když se zeptám, myjete si ruce, tak na mě kouká divně, proč se ptám na ruce a já říkám, vůbec o tom nepřemýšlete, myjete si ruce? Ano, myju si ruce. Kolikrát za den myjete ruce? Kolikrát potřebuju? Třeba desetkrát, dvacetkrát, já to nepočítám. Jak si myjete ruce? Ze všech stran. Takže všichni si myjeme ruce z vrchu, ze spoda, umíme si tento prostor a tento prostor. A to jsou vlastně i ty zuby. Takže to já potřebuji COVID. Ano, ano, a ten COVID nás naučil mít ty ruce a já bych potřebovala vlastně ten pocit čistých rukou převést i na ten pocit čistých zubů. To by se mi líbilo. Aby se to naučili, protože ten pocit čistých rukou, ten jsme se naučili, když jsme byli malí a, vůbec si na to nepamatujeme. Já nevím, kdy mě to naučili. To znamená, to znamená čistit si zuby pětkrát denně třeba? A proč ne? Po každé jídle? Já, já v tom nevidím problém. Já vidím právě problém v tom, že těm lidem to nevadí, že tam mají kus svíčkový, kus brambory, kus e, něčeho, kus masa. Vůbec jim to nevadí, že to tam je? Závěrečná otázka. Jak je to s dentální hygienou u dětí? Kdy s ní e, začít? Jo, to je otázka, ale na dlouho. Dobře, tak nějak krátce. Jo? Dentální hygiena by měla začít v ten moment, co tam jsou zuby. A teď jak si představujete tu dentální hygienu? Já jestli, že to, tu maminku naučím, že to dítě její má jeden malinkatý zuby, který tam prořezává, tak já akorát maminko takhle vemete to miminko a takhle vyčistíte ten zoubek. Přijdete za nějakou dobu, až tam budou dva, tři, čtyři zoubky za půl roku a budeme si říkat, teď po to, ne, teď už to dělejte takhle, teď už ta, To je návštěva na pět minut, to není žádný jako představa toho, že tam budou někde škrábat kámen a dělat nějaký bělení. No, on to dítě má půlku zubu jeden zub, čtyři zuby, jo, a přijde na další kontrol a my se budeme říkat, maminko, tak už má, já nevím, dvouletý dítě má 20 zubků a potřebujeme je čistit. A já potřebuji zjistit, jestli ta maminka je schopná vůbec do té pusy tomu dítěti šánu a ta maminka se to musí naučit a to dítě to musí brát jako normální věc, umejeme vlásky, vytřeme očička, vyčistíme nosánek, vytřeme pusinku nebo vyčistíme ty zoubky, umíme všechno ostatní. Na dentální hygienu jako takovou vezmu asi dítě třeba v pěti, v šesti letech, kdy to dítě se tam posadí na to křesílko a my si jenom řekneme, otevři pusinku, vyplázni na mě jazyk, pojď, já si tady spočítám ty zoubky, ty mi ukážeš, jak si čistí zoubky, uh, sedí tam ten rodič nebo ten nějaký zástupce ten, té rodiny, já obarvím tomu dítěti ty zuby a řekneme si, maminko, dočišťovala jste, ne, nedočišťovala to dítě, ne, já nechci, aby mi někdo pomáhal, já mu ukážu, jak má špatně vyčištěný ty zoubky, jak, kolik tam, kde zůstává toho plaku, protože to je fialový. To dítě vezme kartáček, čistí si zuby a Teď oba dva všichni vidíme, jestli to dítě je schopno si čistit samozuby. Není. A já to říkám té mamince a řeknu maminko, tatínku, pojďte mi ukázat, jak budete čistit. A dítě o, s maminkou, s tatínkem odchází a vědí, ty přijdeš za maminkou, musí ti pomoct, ráno si to vyčistíš sám a večer ti maminka pomůže. Budete mít tenhle ten kartáček, tak tolikhle pasty tam dáte a takhle to budeš čistit ty a maminka ti takhle pomůže. Mezizubní pomůcky už v tomhle věku jasně musí mít, protože v tom věku 6 let pěti, šesti let, vyrůstá šestý zub, šestý první stálý zub. Někdy to jsou teda řezáky, ale často to jsou ty šestky. Šestky to je ten nejvíc zkažený zub, který máme napříč populacema. Takže šestka, která není vidět, ale ten plak tam zůstává a dostává se tadyhle na ten zub, který nikdo nečistí, protože to tam takhle někdo vyčistí jenom tak hala bala možná. A já potřebuji, aby Všichni věděli, co mají dělat, aby to dítě se nespouzalo, že nechce, aby pomáhal mu ten rodič, protože on už je velký. Takže to je takový jako motivující pro ty obě strany. Ale často se mi stává, že mi přijde třeba, já nevím, rodič, prarodič a říká, kdyby mělo to dítě přijít na to hygienu. A já říkám, no čím dřív tím líp. A on říká, no je mu 16, už může. No Ježíš, ten už tady opravdu měl dávno být. Takže když mi přijde takovýhle dítě v šesti, v pěti, v šesti letech, já se s ním už můžu povídat, protože už jsou schopní jakoby si popovídat a jsou schopní nějak reagovat. Potom čištění my přeleštíme ty zoubky, máme kartáček, pastu, ukážeme si třeba někde, kde je kámen, to odstraníme. Ale tyhle ty návštěvy budou a ten kámen to dítě mít nikdy nebude. Takže čím dřív začneme a budeme chtít, aby to dítě mělo zdravý zub a ještě vlastně jednu věc. Děti od 6 do 10 let, 11, dá se s nima mluvit a pracovat. Takže to, co je naučíme v té době, tak bude dobrý. Jestliže mi přijde dítě 10, 12 let, tak se s nima moc mluvit nedá. To je takový období, ta puberta, tam se moc toho dělat nedá. Takže proto říkám, přijďte dřív. Ono tu to dítě to zařadí do toho režimu, potom začne to flákat, to tak přijde to období. Ale jestliže to dítě já v tomhle období dostanu, to ne, třeba úplně nezvládnu s ním pracovat, tak mi přichází v 18. a už tam ty škody budou. Je to škoda. Přijte dřív. To říká dentální hygienistka Petra Křížová. Díky, že jste se mnou byla, Féteru. Já moc děkuji za pozvání a přeju všem krásné zuby. Takový byl další díl videopodcastu Lékaře v éteru. Sledovat ho můžete jak v televizi, tak na webu CNN Prima News a poslouchat ve všech podcastových aplikacích. Mějte hezký den!